juniorský jezdec rally Jan Černý. Honza miluje vůni benzínu a řev motorů už od malička a je mu předpovídána zářná budoucnost. Má za sebou řadu vítězství i bouračky, při kterých mrazí v zádech. Milanu Blažkovi jsou předpovídány minimálně vyděšené oči, až se s Honzou projede po trati. Okuste, jaké to je být kopilotem Jana Černého. Nutno říci, že řidič svého nového parťáka vůbec nešetřil. Let's go! ...185 koňských sil, 5stupňová sekvenční převodovka, náhon na přední kola a 25letý jezdec Jan Černý. Z tohoto koktejlu namícháte vítěze Mezinárodního mistrovství České republiky, mistra Evropy a talenta roku. Honza má nálepku jezdce budoucnosti. Prozatím té české. V rally máme těch mladých jezdců šikovných poměrně hodně, ale myslím si, že Honza vyčnívá, že je opravdu takovým největším talentem českého rally. Zatímco ostatní děti dostávali v 5 letech k narozeninám kolo, Honza dostal rovnou kola 4. K nim motor a do ruky volant. Jeho první bugina. Pochází totiž z jezdecké rodiny a tak bylo jasné, že se vůni benzínu nevyhne. Dokonce jednou s tím byli na střeše. Jsem říkal, že ten bude brečet, on se docela smál. Už v kočárku jsem se jezdil s mámou, s tátou dívat na závody a hrozně mě to baví. Je to můj životní styl, moje vášeň a můj život. Tohle auto má s tím sériovým společnou snad jen značku a karoserii. Speciálně upravený interiér vystužený ochranným rámem. Ovládání převodovky najdete hned u volantu a ruční brzda připomíná spíš pádlo. Na klimatizaci rovnou zapomeňte. Při závodech teplota dosahuje až 70 stupňů. V podstatě vše, co běžný řidič zná ze svého auta, je v tomto závodním speciálu upraveno pro maximální bezpečí a rychlost, s jakou musí jezdec auto ovládat. Podobný to má, že to má 4 kola volant, ale v podstatě nedá se to moc srovnat. Závody rally se skládají z několika rychlostních zkoušek, takzvaných RZ. Součet časů ze všech RZ je pro závodníka klíčový. Tady se láme chleba. Kdo má nejlepší čas, jednoduše vyhrává. Nevždy jde však vše podle plánu. Pak zamrazí v zádech závodníka i přihlížející diváky. Sorry. Jsme dobrý, jo? Jo, sorry. Jsem měl poprvé jako velký rally, což bylo mistrovství České republiky, kde jsme tak udělali takovou kolostřešní kombinaci, ale vlastně tomu autu nic moc nebylo, akorát jsme utrhli kolo. Honza mi to vypráví stylem, jako kdyby si šel koupit rohlíky. Strach si v závodech vůbec nepřipouští. 100% se koncentruje na trať. Sebemenší zaváhání může totiž znamenat konec závodu. Kdo si však strach může dovolit, jsou jeho nejbližší. Strach mám furt, to je jasný. Jako ten strach v podstatě vodak, že byl obrovský, do dneška je, akorát tím, jak jste v tom furt a děláte to v podstatě každou chvilku jsou závody, tak se to člověk si zvykne na všechno, že? Ale jsou to nervy, no, v každém případě. Nervy to teď v každém případě budou i pro mě. Nedaleko Příbrami na testovací trati si na vlastní kůži vyzkouším, jaké to je být navigátorem, neboli kopilotem. Se vším všudy. Ještě předtím, než usednu na místo spolujezdce, musím projít školením. Honza mi vysvětluje vše, co by měl navigátor vědět. A není toho zrovna málo. Od nás dostaneš takovýhle rozpis. To je vlastně sešit, do kterého ty si zapíšeš tu trať. Bude to probíhat tak, že my to nejdřív projedeme, já ti to nadiktuju, normálně v otevřeném provozu. A za to musíš říct tak, abych to pochytal. Nesmíš to říct moc dopředu nebo moc pozdě. Když to řekneš pozdě, tak tady vylítnem. Když to řekneš brzo, tak to zapomenu a vylítnem taky, takže to musíš říct jako dál. Tak ještě než vyrazíme, tak si ti vyzkouším. Pravá 6 a horizont full. Horizont full 150 metrů. 150 metrů a pak bude horizont full. Brzda. A to jsme ještě nebrali. 50, pravá. Levou a pravou zatáčku snad poznám. Jejich stupně obtížnosti mi Honza diktuje během jízdy. V každém případě se budu snažit číst z rozpisu, ale něco mi říká, že tak jednoduché to nebude. Už jenom při zahřívání pneumatik na správnou teplotu si připadám jako Martiny Jamese Bonda. Protřepat, nemíchat.
naše jízda může začít. Po takové porci adrenalinu potřebuji sklidnit. A nejen já. Honza je kromě výborného jezdce také vášnivý rybář. S tátou na Azorských ostrovech dokonce chytili 75kilového tuňáka. A já to mám takovou spíš jako odreagování, než vyloženě nějaký velký sportovní nebo zážitek, že bych chytil něco velkého. Ale když si člověk sedne k vodě nebo když tady takhle zbytkaří, tak prakticky vypne úplně, na nic nemyslí a kouká na vodu, jak plyne a to je fajn. Honza však raději kouká na rychle ubíhající cestu před sebou. Adrenalin a vůně benzínu. Dvě věci, které jsou jeho motorem. Mezi lidmi pohybujícími se v prostředí rally si už udělal jméno. Zatím závodí jen v juniorské třídě, ale brzo by chtěl přejít mezi dospělé a splnit si svůj sen. Vyhrát mistrovství světa v rally.